dneska jsou Vánoce, Vánoce. Čo živé lidi, zdravím vás, krásný den, krásný ráno a krásný svátky vám takhle popřeju hned na začátek a vítám vás u tohodle vánočního vlogu ze Štědrýho dne. Tenhle vlog jste si hodně žádali, protože jsem ho dělal i minulý rok, takže ho máte aj tenhle. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, když tak, tak mi zanechte nějaký lajčík, komentík a odbírejte můj kanál. Je už 10 hodin a já si tady jakože tak pořád jako ležím a tak. Asi bychom tenhle vlog nějak měli jako začít nějakou činností. Ale jo, musím vám vlastně říct to, že to už jsem říkal i v minulém vlogu, že vlastně my to máme s těma dárkama trošku jinak, že to nemáme vlastně tak, že čekáme na večer, na tu večeři a pak vlastně zazvoní zvoneček a až pak máme pod stromečkem dárky. My to máme vlastně tak, že jdeme spát a ráno, když se zbudíme a jdeme vlastně jako dolů do obýváku, tak pod stromečkem už nám Ježíšek přinesl dárky. A tenhle vlog začneme s uklidem. Jdeme na to. Tuhle tu krásnou mikinku, medvídku. Svoje dárečky tady, protože jsem je včera balil a dal jsem si je tady ke svému stromečku, ale za chvilku je stejně vezmu dolů. Jinak máme sníh tyhle Vánoce, takže by to možná mohlo vyjít, akorát samozřejmě prší dneska. Yeah! A už tady máme dárečky. A schválně mi napište, jaký máte oblíbený cukrový, protože já miluju tyhle ty košičky a vanilkový rohličky. To je úplně top. Se tady kouká na pohádky. Já teda tyhle pohádky nemusím, tyhle ty prostě český. Nevím, jak mě to nezaujalo. Tady to milujou. Tak co? No a Radko, a veselý Vánoce ti přeju, no. Veselý Vánoce, moje Raďko. Takže dámy a pánové, máma už tady dělá chlebičky, dělá nám jídlo na stůl, tady si volá s babičkou. Babi, pozdrav do vlogu. Pozdrav do vlogu, do videa. A tady je máma, která dělá teď chlebíčky. A zeptáme se mámy, jako minulý rok, mami, co máme na stole o Vánocích? Co máme na stole, řekni mi to. Vypadni ode mě, zase mě rozčiluje, vidíš to? Ale tak na tom nic není, tak normálně jako řekni, jako máma, když prostě vaříš, děláš na stůl, tak řekni. Nic. Řekni, co máme vždycky na stole. Pája bude mít placky. A to je celý. Bude jíst placky. Aha. Takže dámy a pánové, vidíte, jak se ke mně zachovala moje matka? Ano, ale pozor, náhodou, placky jsou ještě dobrý. Suchy, žádný maso, nic. Suchy placky bude jíst. Babi, prosím tě, máma nám nechce říct, co máme na stole vždycky o Vánocích, tak nám to řekni ty. No. Bramborový salát, řízky. Máme čočkovou polívku, máme cigánský maso se zelím. A máme aj pišoty? Ano, budeme mít i holubky dokonce se zelím a s uzením. A holubky budeme mít? Prosím. Holubky taky máme, ne? Kolikrát na stole? Ano, taky máme holubky. A závitky?
děláš ty, ne vždycky. Budeme mít zábytky, chlebíčky, cukroví. Tohle mi určitě náladu nezničí. Teď budu dělat činnost, kterou jsem hodně dlouho nedělal. A to je krájení jablka, jestli vám tam vyjde ta hvězdička. A už si vůbec nepamatuju, jestli to musím vlastně rozkrojit takhle, nebo takhle, ale mám pocit, že musím jakoby takhle. Takže jdeme to zkusit. Jo, a jakože náhodou, ty hvězdičky jsou hezký, podívejte se. Takže já jsem se trošičku upravil, úplně decentně jsem se upravil, skoro nic jsem na sobě neudělal, jenom jsem si namazal jako krémy na sebe a tak. A já jdu za mojí kamarádkou Jessicou, jdeme si rozdat dárečky a pozor, já už ji vidím. Tamhle je tam aj moje sestřenice. Ty jdeš kam? Ty dostaneš dárek večer! Já jsem dělal dárek! Ajo, veselý Vánoce! Teď! Tak zase se můžete otočit a můžete jít na schle. Ladies and gentlemen, už jsou 4 hodiny a já jsem právě teď v koupelně a jdu se vysprchovat, upravit, prostě úplně komplet, dát se nějak dohromady, protože vypadám šíleně dneska a budeme zase hezký. Já jsem právě teď dosprchoval a jdeme si vybrat nějaký oblečení, který budeme mít na sobě. Tak já už mám vybráno. Vybral jsem si teda tenhle ten svetřík modrej, tyhle ty takový šedý kalhoty a přemýšlím, jestli si přesto hodím kabátek. Ještě beru černý triko. Tak a my si teď jdeme dát dohromady celý toto, toto a pojďte se mnou u toho. My vlastně, až se dochystáme, tak půjdeme k babičce, kde vždycky ty Vánoce slavíme a tam je vždycky úplně sranda, to uvidíte sami. A je to moc hezký, protože jsme tam všichni vlastně u toho stolu a já si to vždycky úplně mega užívám. Dáme si trochu make-upu, aby jsme byli hezky čistí. Tak a to bychom měli a teď si budeme hezky zapudrovat. Tak, to by bylo, obličej máme a teď jdeme uklidnit vlasy. Já si teda vždycky vlasy lakuju, ale teď nemám lak na vlasy, protože už jsem ho vypotřeboval. Ale mám tady tohle, tohle mi dala moje kamarádka Jessica. Takže já už jsem hotový a můj finální outfit vypadá nějak takhle. Ještě do toho dám černý kanady a bude to top. Podívejte, jaký malinký obleček, vánoční Lorinko. Ahoj. No. Tak a my už jsme zbalili dárky a jedeme k babičce. Čau. Čau. Podívejte, jaká je krásná. Čau. Podívejte se, kolik je tady dárků. Podívejte se. A ještě tady máme dárky. Tady máme dárky. Páně se Ježíšek zblázil, to je rok! Přeskočil, ale víš, proč já jsem říkala, to byly děvky se starosti a tak, tak chodil udělat se, víš, asi. To jsou vaše! Asi jo. Odlaha. Stomeček spadne do záruky. To já nevím, na posledu nevím! Oh my God! To bude na 4 hodiny! Je to hustý, protože půlka stromečku nejde vidět, tak tam jsou ty dárky. A podívejte se, koho tady vidím. Ahoj!
lidi od dnešního videa. Já vám dneska si říct. Jo, obočí se mi povedlo a teď to vidíte to lidi, teď to mi to pečeka, už jdeme už ke stolu, jo, už jdeme a už jdeme papo. No, díky, já dobře, jakože hezký, ale není to hezký. Ty jsi hezký, no, cítíš jak hvězda. Kerina brečí, ona dostala dárek, co si přála. Yeah. A už rozbalujeme dárky. A já jsem dostal tady hodinky, podívejte. Co si koupila Kerině? Všecko palivku. Šicí stroj. Klára bude navrážka! Bude tady se brečí furt! Já dostal vánoční pyžamo! Yeah. Já to miluju. Ty já dostal novou bundu. Fire! Fire! Yeah. Oh, Láčo živés, tak my už jsme přijeli domů, já teď ležím, dívám se na pohádky, piju čajík. Dnešní štědrý den byl krásný, celá ta večeře, babička měla krásný proslov a bylo to hezký prostě vlastně jako vidět, jak je zase po roce celá ta rodina u toho stolu a mohli jsme si povídat, mohli jsme o čemkoliv mluvit, hlavně jsme se pořádně najedli a dostali jsme moc dárků, krásných dárků. I já jsem tyho dostal dost dárků, takže Ježíškovi moc děkuju. Sice to bylo hodně chaotický celý ten večer, protože prostě jsme velká rodina, ale bylo to krásný. Tak jo, já vám přeju moc krásný svátky, pokud to vyjde nějak tak jako dobře. Hlavně buďte zdraví, šťastní, láskyplní a moc se opatrujte. Taky vám přeju, ať do nového roku vstoupíte tou pravou nohou. Tak jo, já se s vámi rozloučím, jestli se vám tohle video líbilo, tak zanechte lajčík, nějaký hezký komentík a odebírejte můj YouTube kanál. Mějte se hezky, dejte si halušky. A já už budu muset hodit blesky. Jakože zvykem. Tak a jako u minulého roka, Filipe, pozdrav do vlogu. Dobrou.